Dnešní svačinka morčátek. To spíš snídaně. Tak a pro lejzečka na půl? Proč ne? Jsou to kluci. On si zase otočí. Jo, jo. Tak a už jdou přes ty kavalety. No tak pojďme. A vlezem si do krabičky od čaje. Proč ne? A střídačka. Proč ne? Kámoš je velký. A teď už je oběd. No, už byl odpočinek, tak si dáme oběd. I tu mrkev. Jsme přece hlodavci. Ne? Vyť kudrlinko. No jo, dyko brazy. Les ty super hrdino, les po té skále. Bacha, ať nespadneš. Jú, to je výška, je, to jsem tak rád. Kudrlinko tam dole, pojď taky za mnou. Už jsem tu, kámo. Neboj se. No jo, už půjdem do té klece. Už jsem dost unavený. Dobrou. No jo, a jdem spát. Tak ahoj. Jsme na Primě.